Dobrý den, nyní se podíváme na stejnosměrný měnič napětí, který je další na řadě v té naší sadě měničů. Stejnosměrný měnič napětí, jak už víme z úvodní kapitoly výkonových měničů, je zařízení, které mění stejnosměrné napětí na jiné. A já začnu tím méně důležitým, a to je nepřímý stejnosměrný měnič. napětí. To je takový, který umí napětí i zvyšovat. Jak zvýšit stejnosměrné napětí? Tak vzhledem k tomu, že transformátor ve stejnosměrném napětí jaksi nefunguje, tak si bude muset poradit jinak. My tam ten transformátor použijeme, ale my si to napětí nejdřív rozestřídáme, takže blokově. To vypadá tak, že já mám stejnosměrné napětí, nějaké u které já rozestřídám střídačem. Střídač je měnič, který teprve budeme mít, ale v tuhle chvíli víte, že to existuje. Za něj dám transformátor, kterým to napětí mohu jak zvýšit nebo snížit, ale tohle se typicky používá právě tehdy, kdy potřebuji zvyšovat. No a za něj dám usměrňovač. Grafo, Směrňovač? No a tady mám nějaké stejnosměrné U2, které může být větší nebo rovno nebo menší, libovolné vzhledem k U1. Kdy se tohle používá? Například, když si potřebujete z autobaterie 12 V udělat nějaké průmyslové napětí 24 nebo 48 V. Za druhé, třeba v blesku fotoaparátu, kde ten blesk by mohl vypadat následně. Budu tam mít autotrafo teda jako primár bude mít hodně málo závitů. A tahle ta indukčnost bude součástí nějakého LC oscilátoru. Tohle nějaký transistor nebo operační zesilovač a toto bude LC oscilátor, který bude napájen z několika málo třeba tuškových baterií. On mi bude kmitat, ovšem na jakoby sekundáru toho trafa bude napětí mnohonásobně vyšší, protože ten sekundár má mnohem víc závitů. No a to já si usměrním a budu si s tím nabíjet velký kondenzátor. Na velký. Tak, aby byl veliký. No a tenhle ten kondenzátor pak vybiju, ten přivedu na tu výbojku zábleskovou, a tu výbojku tadyhle někde budu iniciovat spínačem na fotoaparátu, takže on mi tadyhle z té baterky se bude vysávat nějaký prout a ten oscilátor bude kmitat. Ono to kmitá na frekvenci třeba několika kilohertz, ty blesky, na ty starší, takže oni dokonce pískali, jestli takový blesk ještě někde vyhrabete v akustickém pásmu. No a může trvat třeba i několik vteřin, než té malé baterky, nebo třeba i desítek vteřin, než té malé baterky vysosám tolik energie, abych nabyl nabil tenhle kondenzátor na nějaký řádově 200-300 voltů. No a potom celou tu energii do kondenzátoru vyblejsknu do té zábleskové výbojky. Ten výboj trvá v řádu okolo milisekundy. Takže to je ten fotografický blesk. to je jedno z použití nepřímého měniče napětí. No a my se teď podíváme na to, co nás té výkonové elektronice zajímá mnohem víc, a to jsou přímé měniče napětí. Takže tohle se zbavíme. Přímý stejnosměrný samozřejmě. Měnič napětí. Tak, mějme stejnosměrný zdroj. O velikosti U a nějaký spínač. Elektronický spínač, to znamená typicky tranzistor MOSFET IGBT nebo něco podobného. A tady bude nějaký řídící obvod který samozřejmě napájen bude, ale nemusí, nemusí být napájen z tohohle zdroje, může být, nejspíš bude, ale může být napájen z čehokoliv jiného, protože na rozdíl od řídícího oboru usměrňovačů, on se tady na nic nesynchronizuje, on si tu synchronizaci vyrábí sám. No a tady máme pro začátek odporovou zátěž. Na zátěži bude nějaké napětí UR, No a je celkem pochopitelné, že když bude spínač sepnut, tak UR je stejné jako U, když bude spínač rozepnut, tak na zátěž je nula. Takže průběh tam musí být v čase takovýhle. Tady máme spínač S, S je sepnut, vypnut. tohle to nazveme dobu T, doba TZ, doba zapnutí a toto je velké T, perioda toho průběhu. Toto je pak to napětí U. No a je asi jasné, že střední hodnota, která bude ležet někde tady, U, R, A, V, je dána touto plochou, zatímco tato plocha, musí být stejná jako ta zelená, protože to je z podstaty definice střední hodnoty, o které jsme se tady o několik přednášek dříve bavili. Takže já tady ani nemusím počítat s integrálem, ono by to s ním samozřejmě muselo dopadnout úplně stejně, ale stačí, když dám do rovnosti červenou a zelenou plochu. Takže u krát tz se musí rovnat u v krát t. A z toho vyplývá, že URAV se musí rovnat U krát TZ T. Ta hodnota TZ T nabývá hodnoty mezi nulou a jedničkou. TZ T je v intervalu 0 až 1. No a tahle ta hodnota TZ T se česky nazývá střída. Takové nehezký slovo. To radši napíšu tiskaci, máte to dobře vidět. A my se častěji setkáme například na paměťových osteoskopech nebo na různých generátorech technických s anglickým názvem. Anglický název je Duty Cycle. A dost často bývá zkrácen na Duty C. Tadle ta věc se také dá udávat v procentech a pak bychom museli ten údej mezi 0 a 1 vynásobit s a dostaneme střídu v procentech. Takže ta výstupní střední hodnota toho měniče je přímo uměrná střídě krát vstupnímu napětí a tedy je evidentní, že výstupní napětí URAV tedy musí být v intervalu 0 až U. No a tenhle ten měnič už má si použití velmi rozšířené, protože u všech tramvají, trolejbusů, metra a stejnosměrných vlaků, které byly vyrobeny až do relativně nedávna, před deseti lety a podobně, tak jsou vesmě sériové motory. Sériový motor je stejnosměrný motor, v troleji je stejnosměrné napětí, tramvají 600, metr 750 V. A tenhle ten měnič v podstatě reguloval napětí na tom sériovém motoru mezi nulou a napětím troleje, takže reguloval ten motor. Dnes se to řeší pomocí střídačů a synchronních nebo asynchronních motorů, ale v provozu je stále ještě mnoho zařízení, které právě používají tento stejnosměrný, také se mu říká, pulzní měnič napětí. S tímhle tím měničem se také můžeme setkat jinde. V technice slaboproudé můžeme se s ním setkat v řízení podsvícení, ovšem tam to není děláno výkonově, tam je, tam, jsou to malinký tranzistorky, v řízení podsvícení LCD displejů, tedy těch bílých ledek, co podsvěcují displeje a můžeme se s tím setkat také v případě regulace některých jednodušších ventilátorů stejnosměrných, kde ovšem to bývá mnohdy řešeno trošku jinak. Takže to je přímý stejnostněný měnič napětí. Pokud by ten měnič dostal RL zátěž, Tady je ten spínáč. Tady máme RL zátěž a k čemu by tam došlo? Tak na rozdíl od toho řízeného usměňovače se RL zátěží, tady by vždycky došlo k tomu, že v okamžiku, kdybych ten spínač se pokusil rozepnout, ať by to byl jakýkoliv typ transistoru, tak pokud by to bylo něco pomalého a byl by tady opravdu mechanický relátko, a bylo by to na frekvenci třeba 2, 3, 4 Hz, tak při každém rozpojení bych tady vytahl oblouk. V momentě, když by tam byl transistor, tak při každém, tedy ne při každém, ale dokonce hned při prvním odpojení toho transistoru, by ta cívka naindukovala tak velké napětí, aby tam protlačila prout. Jinými slovy, by ten transistor vždycky hned při prvním rozepnutí prorazila přepěťově. Tady by to bylo naprosto nepoužitelné, takže tady ta nulová dioda musí být naprosto povinně. Tady to bez ní nejde. No a tím pádem, pokud je toto URL, a teče nám tam nějaký prout. IRL, tak to bude vypadat následovně. Na zátěži bude obdelníkové napětí nějakého takového typu. tím, že ten poměr může být samozřejmě různý té mezery a toho pulzu. A proud tam poteče. No, úplně ten první proud samozřejmě potéče od nuly, ale jakmile budou další periody, tak už to bude nějak takto. Takže se tam projeví klasický přechodový jev, to znamená narůstající a klesající exponenciela proudu na RL zátěži. S tím, že při sepnutí se jedná o tento proud, a při rozepnutí spínače se ten proud uzavírá přes nulovou diodu, to znamená tudy. Takže takhle by to vypadalo s RL zátěží. Ještě se podíváme, jaké spínače se v tom měniči používají. Spínače ve stejnosměrném měniči tak zcela určitě to budou transistory. Bipolární, tady BJT, bipolár, tyhle ty, nebo MOS, tím, že transistory MOS použité pro spínání v sobě mívají uvnitř integrovánu rovnou diodu, ale dost často nejde použít jako zpětná. A bipoláry IGBT. No, kdy se který z těch transistorů použije, závisí na tom, jaká je situace. Už jsme se o tom jednou bavili bipolární tranzistory mají pro velké proudy dost velký úbytek na sobě a ztráty narůstají. Tranzistory moc by byly úplně ideální, mají velmi malý odpor kanálu, ale neumíme je udělat na příliš velké napětí. Končíme někde v 150, 200, možná o něco víc voltů. A IGBT v podstatě jsou pro velké výkony, pro velké napětí a proudy naprosto ideální. Takže podle toho si vybíráme vhodný tranzistor. Teď je otázka, zda tam můžeme použít i thyristor. Tak v dobách, kdy se začínala dělat regulace v tramvajích lepší než předpotopní odporová, tak žádné IGBT transistory nebyly. A ty bipolární i ty MOSy zdaleka neuměly udělat dimenzované na to, jak si kočírovali motor o tramvaje. Takže se tam na to samozřejmě teristory používaly. A buď to byly teristory... GTO to znamená gate turned out bo off. To znamená, to je vypínatelný. Ten ovšem potřebuje veliký řídící proud ohradla, záporný proud pro vypnutí. Ta součástka není optimální. Fungovala, byla trochu poruchová, nebylo to ono. A nebo klasický teristor. A teď můžete namítnout, že tyristor přece ve stejnosměrném obvodu neumíme rozepnout. On to musel být klasický tyristor s komutačním obvodem. Komutační obvod je vypínací obvod. Vypínacím. Tedy nějaký pomocný obvod, který nám dokázal ten tyristor vypnout. A my se podíváme, jak by takový komutační obvod mohl vypadat. Vzhledem k tomu, že dneska se na tohle všechno používají IGBT transistory, tak může být úvaha, proč tady probírám komutační obvod, taková, že to je zbytečná archaičnost. Není to zbytečná archaičnost, protože to procvičuje v elektrotechnickém přemýšlení. Takže my se o tom obvodu nebudeme bavit ani, kvůli, ani tak kvůli tomu, že se už nepoužívá a že bychom ho třeba někam chtěli zavést, ale jenom rychle se podíváme, jak to vlastně bylo vymyšleno a že to bylo vymyšleno velmi, rychl, velmi chytře. Takhle máme store a my potřebujeme tadyhle někde je ten zdroj stejnosměrný, tadyhle někde zátěž. A my potřebujeme zajistit, aby tím teristorem přestal téci prout, tedy tady teče nějaký prout I. No a víme, že teristor vypíná tehdy, když ho prout klesne na nulu, nebo přesněji na vypínací hodnotu, na podpřídržný, teda podvratný prout. No tak co my uděláme? My mu dle pošlem velmi kratičce proudový impuls velikosti I opačným směrem a ona na něm na chvilku přestane proud a ten teristor nám vypne. A ten pošleme v podstatě z nějakého kondenzátoru, který budeme mít nabit plusem doprava. A tady budeme mít nějaký elektronický spínač. A takhle pošleme proud I a tím pádem na tom teristoru bude nula a on vypne. Jak se toto dá realizovat? Tak, taková zapojením složitější a myšlenkově nejjednodušší varianta. Vypadá Takže já tady dám můstek z dalších čtyř tyristorů. Tohle je 1, tyristor 2, tyristor 3, teristor 2 s čarou a teristor 3 s čarou. A mezi ně dám kondenzátor. Tak, a já musím pokračovat v pořadí. Zapneme jedničku. Pardon, to by bylo přesně špatně. Když bych zapnul jedničku, tak už se mi nikdy nepodaří vypnout, protože ten kondenzátor nemám nabit. Čili já musím zaprvé zapnout T2 a 2 s čarou. A zase je to tu špatně, tohle je T3 s čarou a tohle je T2 s čarou. Tak, tyhle ty dva. A když zapneme tyhle dva, tak si nabijeme ten kondenzátor takhle plusem nahoru. Tudy se nám ten kondenzátor nabije přes zátěž. A oba ty, ty ristory vypnou, jakmile bude kondenzátor nabitý a přestane téct prout. A teď to čeká. A my za druhé zapneme ty T1, či tohle se tady nabijeme C. Teď zapneme ty T1 a máme napětí na zátěži. Co uděláme dál, když ho chceme vypnout? No, zapneme ty, ty ristory 3, a oni nám tenhle kondenzátor takto vybijou do té jedna, tím ho vypnou. A pak nám ho nabijou plusem dolů přes zátěž. Takže za třetí pustíme T3 tři s čarou. A ono to vypne T1 a nabije C takhle. No a zase můžeme čekat a další krok bude T1 a objeví se napětí na zátěži R. Tady někde máme takhle R, tady někde ten zdroj. No a co dál? Teď už to může opakovat. Teď už tenhle ten krok můžeme poslat nahoru, protože zase ty dvojky nejdříve vypnou ten T1. Je Podstatné je, že my musíme začít tím krokem 1 nebo tím krokem 3. To znamená, musíme začít touto nebo touto dvojicí teristorů, abychom si nabili kondenzátor. A pak už to jenom střídáme. Tohle je ten na pochopení jednodušší komutační obvod. Ten, který je jednodušší konstrukčně a který se používal v tramvajích, vypadá následovně. Takhle máme hlavní teristor t je jedna. Tadyhle máme kondenzátor, pomocný tedy T2. A tadyhle máme indukčnost a diodu. Jak funguje tohle? Tak za prvé sepneme T2 a nabijeme C a to takto. uděláme dál? Sepneme T1 a tady nastanou dvě věci. Za prvé máme napětí na zátěži, tady let na nějakým R, tady z toho zdroje. Jenomže ještě se nám uzavře tahle smyčka, která obsahuje sériový RL obvod, pardon, sériový LC obvod a ten nám zakmitá. Takže když bude tohleto UC a tohleto IL, tak to UC je nabito na nějaké napětí. A on se nám vybije a bude tam narůstat prout. A v momentě, kdy naroste prout, tak ta cívka bude ten prout tlačit dál bude vybíjet svoji energii a nabije mi ten kondenzátor na opačnou polaritu. Jenomže dál už to nepůjde, zpátky nám to nekmitne, protože je tady ta joda. Takže tady nastane přebytí C na opačnou polaritu. A tím pádem je ten kondenzátor připraven posloužit tomu komutačnímu obvodu a v momentě, kdy se budu chystat i vypnout za třetí, tak T2 nám způsobí, že kondenzátor plusem dolů nám vypne T1, vypne T1 a nabije C, plusem nahoru. A jsme tady v tom místě a čekáme a pak zase můžeme pouštět impuls. Takže to je taková úvaha, jak krásně se dá vymyslet, jak vypínat ristor. Akorát na to potřebujete součástek. A tenhle ten obvod se opravdu používá v tramvajích nebo stále ještě jezdí v tramvajích, z hlediska používá, bych řekl, spíše používal, co se týče nových konstrukcí, ale stále nám to ještě jezdí po kolejích. Takže to byl stejnosměrný měnič napětí. Děkuji za pozornost.